Dobrý den, vítejte z redakce Hrej.cz, vítám vás u sledování dnešního vysílání Retro Let's Playe. Je to poslední video tohoto týdne a poslední video pravděpodobně z tohoto místa, z této redakce. Jsem tady já, Zdeněk Plin, se mnou společně Tomáš Krajča. Čau. A dneska budeme hrát Goblins. Chtěli jste gobliny, budeme hrát gobliny. Je to adventurka, krásná, pěkně graficky zpracovaná a taky pekelně těžká. Tomáš se připravoval. Připravoval jsem se, někde to tady můžu ukázat na kameru. Mám jeden papírek s čítama a jeden papírek s návodem. Doufám, že se k tomu nebudeme muset uchýlit, ale ta hra je taková, že fakt moc neodpouští a hlavně ne všechno v ní dává smysl a je úplně logický, takže občas na to možná narazíme. Každopádně Goblins, aby jsme to tak nějak uvedli, je už hodně stařička, ale zároveň neskutečně originální a svébytná záležitost od francouzské společnosti Cocktail Vision. Goblins mají v názvu 3i a je to právě proto, že vy hrajete za trojici postaviček, trojici skřetů, kteří řeší nějaké hádanky na prostoru jedné obrazovky. No a Goblins se dočkali dvou regulérních pokračování. Za určitého duchovního nástupce téhleté série se pak považuje už velmi klasická adventura Woodruff a poměrně nedávno vyšel i čtvrtý díl, na kterém už zase spolupracoval ten původní výtvarník, ale ten už daleka nesklidil tak nekriticky pozitivní ohlasy. Jak sami uvidíte, je to hra, která sází na humor, sází na to, že se ne všechny věci dějí tak, jak byste možná očekávali, sází na spolupráci postaviček s rozdílnými schopnostmi a na úplně úžasná prostředí a krásné pixel artové animace. Je to tak, a protože ta animace hnedka na začátku, intro, a o tu jsme vás nechtěli připravit, tak budete svědky toho, jak budeme briskně nastavovat ten screen region té hry. Hru jsme koupili na Gogu, nebo respektive Tomáši koupil na Gogu. Je na Gogu, je tam vlastně, nastavovat, jo. Jasně, je tam celá ta trilogie, takže kdo po Goblinech zatouží, může zakoupit. Byly k dispozici i v rámci nějakých těch... Jen povídej. I v rámci nějakých těch letních akcí. A myslím si, že ta cena je poměrně příznivá, že i teď ta trilogie stojí přibližně těch, je to ta levnější, těch 5 eur nebo 5 dolarů. A není to teda ta vyšší cenová úroveň. Takže já jsem vám chtěl tady popřát dobré odpoledne, pánové. Jak se vám zatím daří s goblinami? Tak už se chystáme právě na to intro, už to máme. Maličkou chvíličku nastavování, ještě to trošku zase ten obraz. Jo, jako chceš, že úplně, aby nebyl, samozřejmě ta hra je stará, takže je 4:3, ale my to budeme takhle prasácky roztahovat, je to tak, sedí to. A zesílíme vám to malinko, abyste to slyšeli, nebudeme to zbytečně překřikovat. Tak, na Královském hradě je hostina, slaví se, hudebníci zpívají, dvorní dámy se tváří důstojně a krásně a král povídá a je evidentně velmi spokojen. To ale ještě netuší, že zlotřilý černokněžník už si přichystal jeho voodoo panenku a za chviličku mu způsobí hrozná muka. Tak, já takhle, abyste to viděli, tak takhle odstřihnu tu kameru. A možná už jste si právě všimli těch úžasných zvuků, zvukové efekty a takový ten dubbing, taková ta simovština, která doprovází veškeré dění. Je to ještě, jednou řeknu, CD verze, není to ta floppy verze, která ještě měla tyhle ty zvuky právě o něco, jak bych řekl, výstřednější a divočejší, a to proto, že šli přes PC speaker, naprosto reálně. Byla to hezky. A to fakt hezky. Já jsem Gobliny hrál ne nějak závratně dlouho. Já asi nejsem úplně přesně ten člověk, který je cílovkou této hry. Ale bavilo mě to. Bylo to pekelně těžké, že jsem se moc daleko nedostal. Ale líbilo se mi to. Hrozně na to jako většina lidí měla problém dostat se z první obrazovky, právě. Protože mezi to, že nechápete, co se tam děje, tak patří i právě to, že nevíte, jaký je úkol. Vy nevíte, co máte vůbec z té obrazovce dosáhnout. A pochopitelně to značně stěžovalo tu cestu k tomu reálně něco udělat. No, král už je pěkně terorizovaný, ještě dostane kladívkem a myslím si, že to už pomaličku ukončí to úvodní intro a pochopitelně a se pustíme do první obrazovky. A ještě tam klikni jednou do hry a myslím, že můžeme, Escape. Tak. Můžeme začít.
Tak. Už tady vidíme trojici postaviček, oni mají jména, my jsme jim prostě říkali kouzelník, bouchač a ten třetí. A jsou to taky roztomilí goblini, nejsou to žádní skřeti jako z Pána prstenů. Tady ten, tomu taky někteří říkají horny, podle těch rohů, tak ten umí bouchat do věcí a umí šplhat po věcech. Takže teď tady hnedka využijeme tu první schopnost, schodíme si roh. Tady přichází třeba první nelogická věc. Co s rohem, že jo? Co s rohem? Zatroubit na něj? Někde zatroubit, ale koho by napadlo, že musíte zatroubit přesně pod stromem? Protože když zatroubíte pod stromem, tada, spadne větvička a zároveň se tady černokněžník v chajdě rozčiluje. Zábavná věc je, že vlastně když jste dlouho nic nedělali, tak ty postavičky vám to dávaly najevo, takže si začnou třeba s něčím házet nebo začnou jako se pohybovat, jo? Tady třeba ten skřítek podupává věkně nohou, jako co je, co bude, tak už něco hraj. Přesně, proč nehraje? Ale to je docela takový gimmick, který se pak objevoval napříč jako modernějšíma hrama, že jo? Že když necháš někde někoho stát, tak začne pohvizdovat nebo se otočí do kamery, že jo? Zeptá se. A tady taky, že jo? Taková roztomilá reakce na to, že se povedlo něco, jo? Že udělal se krumpáč. Že teďka čaroděj prostě udělal z větičky krumpáč. No a tím to končí naše první obrazovka, protože sebereme krumpáč. A jdeme klepat na dveře. Nejde klepat na dveře, jdeme rovnou do dalšího levelu. Tady se nebude klepat? Ne. Abych klepal. Tak a teďka zase, že jo, oni čekají na to, až já zmáčknu to go a prostě dávají mi to občas, že jo. Tady ten zývá, že jo. Ten fousa ty plešnou se šprejty. Nevím proč. Jak to, já nemám žádný fousa. Říká El Řízek. A plešou, prosím. Tak. Nás klasické dotazy na nějaký lagování. Ano, je to na straně Twitche, my nic neměníme, nic takového. Pokud se vám to seká na Twitchi, běžte na YouTube, tam to funguje bez problému. Ale se zpožděním minutovým, o kterým víme. Tady je taková divná věc, konkrétně v této obrazovce, zase věc, která dneska by asi úplně neprošla u designérů. A vlastně naším cílem je určitě něco vykopat. Tady to vidíme, že se něco leskne, nějaký drahokam. A my se potřebujeme dostat přes tuhle tu díru, tak pochopitelně nás napadne to zaházet těma jablkama, který ještě kouzelník takhle krásně zvětší, jenže ono to nefunguje. Když, to mi se nenapadlo, ale. Když, no tak mi to taky nejdřív nenapadlo, ale už jsem to někdy občas hrál. Takže prostě problém je v tom, že musíte vzít právě druhý a čtvrtý jablko. Prostě s prvním a třetím to nefunguje. Fuck logic! Tak, důvod, proč jsme dali do retra adventury, když normálně říkáme, že adventury nevysíláme, tak je právě ten, že goblins jsou taková specifická záležitost, kde se toho i dost děje, kde jsou nějaký animace, kde je občas sranda se jenom dívat na to, co ty postavičky tam dělají. Tak, teď jsme odložili krumpáč, je vidět, že vlastně ten skřítek, který umí nosit věci, tak ale vždycky unese jenom jednu věc zároveň. Takže občas v některých úrovních to musíte trošku kombinovat. No a zase taková pěkná animačka. Nevím, proč ten čaroděj furt zdívá. Jinak samozřejmě chat funguje i na YouTube, když se zasekne, jako můžeme prostě zrefreshovat, takže i tam můžete psát vaše dotazy. Prej to trošku řve. Tak to povadíme. Tak ještě o jednu čárečku mít. Dobrý. Tak. Ale tam je trošku problém v tom, že vlastně ty zvukové efekty se dost různí tou svojí hlasitostí, no? Že prostě občas je tam nějaký zavřísknutí někoho. Tak, no? Že to blbě jakoby vyrovnává ten prostě balans toho zvuku, ale tak snad je to v pohodě. Tak, schválně něco vykopeme. Paštovič píše, že Goblins je taková instantní adventura díky tomu, že je to víc několik obrazovek za sebou, než nějaký celek, třeba Broken Sword by se vysílal, nebo by vysílat prostě asi nešel. Je to pravda, určitě jo. Jak říkal Tomáš, ty postavičky tady jsou navíc dost takový legrační a dělají blbosti, takže teď třeba jsou rádi, že vypadl diamant. To je skoro jak Minecraft. Máme takovou radost, když vypadne diamant. Hele, tak teď jsme vykopali diamant a jdeme na třetí obrazovku. Tady právě dole můžete si všimnout, že nám to zobrazuje ten přístupový kód, který je do každé další úrovně. Tady se nedalo ukládat, ale dostali jste přístupový kód. A co na něm je trošku blbý je, že jestli jste si všimli, tak tady je takový oranžový bar a ten symbolizuje zdraví těch postaviček. No a když uděláte nějakou blbost, tak to zdraví jde dolů. A ten přístupový kód bohužel vyjadřuje i to množství zdraví. Takže pokud jste ztratili hodně zdraví a jdete do těžké úrovně, tak vlastně bylo výhodnější začínat od začátku, udělat to dobře, tak jak ten postup už jste si pamatovali, protože jinak jste se hrozně trápili.
Tak teďko velice, velice těžká úroveň, opravdu. Ukaž to, co uděláš. Šup, klepy, klepy, tam bude oko. Hra se hraje sama. A je to. Go! Tak, jdeme dovnitř. Nebo ne? Já se vždycky musí kliknout dvakrát, já to vždycky zapomenu. Tak a tohle už je taková hezká místnost. My jsme tomu kouzelníkovi ten diamant ještě předtím neodezdali, jak je vidět. On teďka natahuje ruku a chce, aby jsme ho teda jako donesli. No. Takže já vám možná jako ukážu některé ty efekty, které tady jsou. Jakože když udělám něco špatně, jste se taky pobavili. Tohle teda bylo dobře, zakouzlit na kytičku, aby vyrostla. Ale když zakouzlím na tu druhou, tak to schytám. Se tahle je zlá. A teď on vyskočí, že jo, a teď ten si ťuká prostě na hlavu, co to jako dělám. A ještě jednou třeba. Dole se posouvá ten no, a tady se posouvá ukazatel a tyhle ty říkají, ty jsi fakt debil prostě, no, co tě to napadlo. Jo, nebo může třeba tenhle ten, tady sebrat flaštičku. A myslím, že tahle je úplně zlá a ta druhá je tak z poloviny zlá. Tak. Čili pod dvě zkusíme použít, jen tak jako tady. Oh, ježiš. Jo, v tom byl takový ten vystřelovací... had tam byl, had, no. Nebo něco. No a druhá, tak ta zase dělá tohle. Je vosa? Nějaká vosa, no. A nic se nestalo? A nic se nestalo, tak to je zajímavý, tak ta není nebezpečná. Mám diamant. Já teďko asi udělám to, že je nechám postupně někde zabít, protože... Kousne mě? Jo. Hugo Vagina píše, že přes tohle koho se nikdy nedostal. Já myslím, že na tom bylo podobně, že tam na tom bylo hodně hráčů jako stejně, no, že jste se přes to nedostal. Já ještě teda jako je nechám zabít, abych pak taku měl to plný zdraví. Že teďka už s plným vědomím toho, že dělám kravinu, tak už tady jenom prostřídám ty efekty, jako aby bylo prostě... Střídej. Kuba Hauser má dotaz. Myslíš si, Tomáši, že by se ta hra hodila na tablety a mobily? No jasně, proč ne? Já si myslím, že jo, že adventury jsou speciálně vhodný pro to portovat je kamkoliv, no. Jako myslím si, že by se rozhodně hodila to ovládání, že by bylo velice snadný, protože klepání na objekty. A myslím si, že by tam určitě patřila. Tak, znovu a lépe. Tak, nevím, proč se na mě zlobí, když jsme nahráli pozici, ale nicméně teď už to pojedu tak, jak by se to asi jet mělo. Myslím si, že musím vzít tuhletu, s tou vosou to byla ta vzadu, že jo? Jo, a vepředu byl ten hát. Vepředu ten hát, no. Tak. A půjdeme, ještě to vyřídit, pojď. A půjdeme to vyřídit tady s tou druhou kytičkou. Pohni se. Jo. Občas se ty... Ten pathfinding není úplně dobrý, no. Občas se malinko zaseknou, ale jako není to zase nějaký hrozivý a hlavně ty obrazovky jsou fakt malý, takže ti nevadí chviličku počkat. Je spokojená kytička. Je spokojená, už se usmívá. Tak, teďka potřebujeme Hornyho. Jiří Staněk, když to pokazíš, opakuje se jenom obrazovka nebo celá hra? No, opakuje se obrazovka, ale je blbý, že když už máš jako málo života, tak prostě se tak to uloží se opakuje i s tím malým množstvím života, takže je to pak docela otrava. Ale to by zase přibyl. No teď, protože jsem do té... Jo, do té místnosti si vstoupil s plným počtem životů. Tak, no. Aha, že vždycky jakoby, jo, jasně, záleží na tom, jak... Robaštoviče, podobně ujetou adventuru jsme zmiňovali tady v úvodu, je to přímo jakoby pokračovatel od stejných autorů, od Cocktail Vision, respektive od části vývojářů a jmenuje se Woodruff. Woodruff. Tak, už to třeba tady, když jsem to hrál tehdy jako děcko, tak jsem vlastně už měl místnost vyřešenou, jenom jsem nevěděl, že ta kniha, kterou jsem schodil, že se po ní dá vyšplhat. A ty jsi asi nevěděl, jak nahoru. A zoufale jsem klikal prostě všude možně, nevěděl jsem jak nahoru a ono už to bylo vlastně vyřešené. Tak tady je jedno z míst po animačce, je jedno z mála míst, teďka dostáváme nějaký úkoly od čaroděje, kde bude i dubbing. To je zase specialita té CD verze, myslím si, že většina z vás ho asi nikdy neslyšela, protože měla tu disketu, která měla jenom pár set kilobajtů. No a ta CDčková už byla pochopitelně multimediálnější. Tak, jdeme do podzemí. Já se obávám, že to nejde přeskočit. Každopádně, teď už aspoň známe náš úkol. Máme přinést nějakou houbu, elixír,
a nějakou květinu, aby jsme vylečili krále. Takže aspoň teď výjimečně víme, o co jde. V těch prvních obrazovkách jsme to museli odhadovat a v některých dalších to zase budeme odhadovat, protože ten příběh je vyprávěn tak opravdu hodně po všechně. Tak co, už? Ano. A tohle je moje nejoblíbenější obrazovka. To je boží, mi to teče ušima. Ta je naprosto úžasná. Tady třeba jako je zajímavá věc tahle ta maska, která je úplně k ničemu. To tam prostě jenom je. To tam prostě je a mate tě, jako, že by si s ní mohl něco udělat, ale vlastně je tam na nic. A můžeš udělat to, že si ji tady skřítek vochomůrka, že si ji navleče a zkusí vyděsit tady toho pseudozombíka. Je to spíš nějaký takový divný vidlák nebo co. Ale nezafunguje to, ničemu. Bohužel. Eleřízek píše, že tohle je jeho konečná, takže Jirka Staněk, tuším, ne, Hugo Vagina říkal, že si přes tohle nedostal, tak Eleřízek končí tady. Já jsem taky hodně dlouho končil v téhle místnosti a pak myslím v jedný, ta je asi ta další, ve které jsou pavouci. Za chvíličku snad uvidíme, už to tady nějak nepokazím. Kraken říká, že ten divný pán vpravo je Petr. Ještě, že tady Petr není, ten by ti dal facku i přes kameru, hele. Tak, teďka vlastně princip je, že tamhle z té rakve leze takový zombie, kterýho my chceme donutit k tomu, aby vyděsil tady toho vidláka, a protože vidlák si tam skovává tu houbičku, po kterými paseme. No a jak to zařídíme? Zařídíme to snadno, čaroděj může tu zombie vypustit, ale když se ta zombie přiblíží k našim goblinům, tak oni se budou taky hrozně bát a bude jim ubejvat zdraví, což nechceme. Takže musíme vymyslet nějaký úkryt. Myslím, že v této úrovni právě tenhle ten bochomůrka nedělá vůbec nic, ale jenom prostě se jde zachránit. Takže se musí stoupnout tady na ten jazyk a pak se tam k němu musí vejít právě ještě i Shadowous. Ale je to spíš bělovou scéna popravdě, má jenom takový jako asi 8-pixelový fous. A je úžasný, že uvědomte si, že tahle ta hra běží v nějakém rozlišení 320x240 nebo 320x200, ale co dokážou vykouzlit ty animátoři, to je úplně parádní. Takže vy o Petrovi mluvíte, jo? Vy mluvíte o Petrovi, jo? Ale jste tady u mě. Prosím tě, že prý tě to hrozně sluší dneska, říká tady, jak se jmenuje. Nemusíte říkat tady to víme všichni. Nicméně, tady píše Relou David, že mu to trochu připomíná Trine, byť Trine není zas až taková adventura, je to spíš platformovka, plošinovka. Jo, tak jako trojice postav, že jo, ještě bychom mohli najít i příbuznost Lost Vikings. A trošičku z dnešního pohledu je škoda, že když takhle někde ta postavička dlouho jde, takže vy vlastně nemůžete už zadat nějaký jiný příkaz další, protože se tam ta okamžitě zastaví. To je tak jediná věc, která mě trošku otravovala při tom hraní. Tak, a teďka přijde akce. A utíkej. Já jsem se seriózně bál, já jsem gobliny hrál, když mi bylo asi 7 nebo 8 let. A teďka, strach. Teď tady prostě vyleze takováhle věc a jde po nás. Ona jde po nás. Počkat. Skováme se do tunelu nejdřív. Tak teď už je to snad bezpečný. Pojď synu. E.T. Někdo říká, no trošku to připomíná. A že prej, tohle je Vojta prej. Ten zombík je prej Vojta. Vojto? Naštěstí paří. A je jedno OK, tak to bych mu nepřál, ten. A ještě bude hrozně vtipná animačka, až ta zombie dojde, jo. To ještě... Počkáme. Vyčkáme, vyčkejte času. Počkáme si. Ty ruce jsou skvělý, no. Jinak teda, co se týče Outlastu, my jsme to už říkali, nebo do natočeného podcastu, který uslyšíte zítra, tak to bude hrát právě Vojta s Honzou Konfrštem a recenzuju to já. A bojím se u toho. No, Filip píše, že tohleto kolo je ještě dobrý a další mu nikdy nešlo a to tak přesně jsem na tom já, i když i tady jsem samozřejmě byl zaseklý dlouhou dobu, protože ale jako zkoušíte, na co se vůbec dá kliknout, co jsou vůbec aktivní objekty, to taky nejde úplně vždycky snadno. Jasně, do toho oka, jak se tam bouchnu, jak se tlem. Vysmátá. A jde zpátky. Jasný. Ještě budeme muset malý okamžik počkat, naštěstí nemusíme čekat úplně až dojde jako zpátky do té rakve, ale teďka by se ještě myslím báli, ještě až aspoň zajde za tu zatáčku. Tak. Proč jsme vybrali zrovna Goblins? No, je to moje oblíbená hra celkem. Jako, mám je hezká, a... hezky se ukazuje, je vtipná. Tak. No a teď vlastně, ano, má tady jeden úkol. Hej, z Bochumurka. Jaký? Sebrat tu houbu. Sebrat Bochumurku. Tak.
a vidíte, že jsme splnili kousek úkolu, což je tady nenápadně signalizovaný v té spodní části obrazovky, že už máme houbu. To taky vidět, jako nenapadlo, no. Vůbec, že prostě... To jsem zjistil, ten design byl takový jako teď se jako předpokládal, že prostě ty lidi tak jako opravdu budou zkoušet, no. No. Tady vlastně, že uvidíme ten elixír, který budeme muset získat, kytičku, která teda vypadá jako, že má tam lepku místo květu, což je docela zajímavý, a ještě tu vůdu panenku, že, do který tam ten zlotřilý černokněžník tam píchal jehlicí a ke který pouštěl toho pavouka a vůbec prováděl králi všechny ty zlý věci, které byste nikdy nikomu dělat neměli, ani když tu jeho vůdu panenku náhodou máte. Tak. Ano, Outlast má příběh, ale nechme to prosím vás všechno do recenze a let's play a podobně. Jo? Tak a tohle je ta místnost, ve které jsem byl vždycky hrozně zakysnutý, protože jsem vůbec netušil, co se má dělat. Teď už to tuším. Protože že jo, tady nemůžeme evidentně prolézt přes jednoho nebo přes druhého pavouka, protože jsou nebezpeční a stojí nám v cestě, takže využijeme horního schopnosti vylejzat, šplhat po provazech. No a tady on se zase může na nějakým zhoupnout a myslím si, že by to měl být tenhle. Vytáh toho tamhle. Jo, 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 dobrý, napadlo to dobře. Tak, a vezmeme si logicky tu pistoli. Starky se ptá, jde pozdě, jak se omlouvá, a ptá se, zda jsi to dohrál, a případně, jak se ti to povedlo. My už jsme tady říkali, tomu se připravoval mohutně, má tady cheaty, návod, takže... Ne, poctivě jsem to nedohrál, jo, dohrál jsem to s návodem, poctivě jsem se dostal, jako vlastníma silama jsem se dostal do téhle obrazovky, potom jako společnýma silama jako rodina, když mi pomáhali táta s mámou, tak jsme ještě vymysleli pár dalších obrazovek a jestli se dostaneme ještě do nějaký tý asi lehce těsně za polovinou hry, nějaká obrazovka, kde pak už jsme zakysli úplně všichni a tam to skončilo. Tak. Piotrek. Asylum, ta hra mě připomíná maturitu z matematiky. Vypadá to složitě, ale když se na to jde logicky, no, tak je to ve skutečnosti banální. Bohužel tam jsou právě takové věci, jakože něco, hele, třeba teďka je docela jako nelogická věc. A to, že já musím sem pod něj položit polštář. Polštář. Někam, myslím. Tak už ho polož, jo, takhle ho musím položit. Tak. Tou dvou ikonkou jenom. No a teďka vlastně začaruju, myslím, že zapouzlím a z něj vypadne ten správný lektvar, který potřebuju. A když jsem zaslechl logický problém ve spojitosti s Goblins, tak mi to přišlo úplně jako mimozní. To jo, no, vlastně. No chtěl jsem hrát Killzone, ale stahuje to geekový update, takže to je na vidu úplně ideální. Tak, pojďme dále. Tak. Strašák v poli. Jo. Vypadá jako nějaký starý hnusný goblin. Tak tady už si to tolik nepamatuju, takže teďka... jo, dobrý. Zatím ještě nesahej do návodu a uvidíme, jestli to dokážu nebo ne. To můžu ti dát radu. Aha. Vezmi toho svalovce a bouchni s ním do toho strašáka. No to jo, to tam je, ale až za chvilku. Vydrž. Já už tady jsem našel. Nepoužijem návod, my všechno známe, já nečtu návod pod stolem, abych si nedovolil. Tak, tady v tom pytlíčku není zlato, ale jsou tam semínka. A my potřebujeme získat jako ten třetí předmět kytičku, takže logický semínka zasadit a zkusit nechat vyrůst kytičku. Když se pokusíme... Teď se tam koukám jak na tahák, je pravda. Když se pokusíme semínka zasadit, tak se stane ta věc, že přiběhnou ptáci a všechno nám vyzobají. Já musím teda říct, že tohle to byla jedna z věcí, která mi tam jako vadila. Když tam směl tu akci prostě zasadit ty semínka, takže jsi to dělal jakoby pěstí. Jo, že to je jako, jako neintuitivní. To jo, no, protože spíš by bylo intuitivní to dělat tou otevřenou rukou, že jo. No, ale on jenom položil ten pytlíček. No, právě. Což je, no... Jako, je to kontrast mezi jako interfejsem a věcí, že prostě musíš mít nějakou ikonu pro zobrazení akce, která je univerzální a mezi tím, že zrovna na nějakou aktivitu to nesedí. No, no nic, tak. Došleme do patřičných mezí. Ty animace jsou prostě skvělý. Ty ptáci vypadají úplně jak živý, viď? Tak. Nasypeme semínka. Přepneme se od tohohle. A teďka čekáme na ptáky. Rychle. Tak.
Dobře. A ještě musíme kytičku zalejt. Zakouzní na mráček, ale zrovna jenom tenhle mráček, žádný jo, jiný. Jo, když se zakouzní na ten druhý, tak jako, to nefunguje. Já vím, no, to je prostě, roste plešatá rostlina. Tak. Stávej semínko holala. Plešat. Cože? Plešatá rostlina. Já jsem se jí vtáku. Pardon. Tak, a teďka asi tam musíme to dát tomu čarodějovi. Tak, pojď. Tak, a že prej se nedočkáš vděku. Tam hlavně nedojde, protože chtěl jít tady po tom plotě a přes ten neumí přelíst. Tak, pojď. Pojď, ochomůrko. Jemu pěstí. Ne, to teďka zase pěstí. No. Říct, že se ptá, to musí dohrát si třetí díl Goblins? Ne. Ten byl hodně těžký. Byl asi nejtěžší ze všech. Co ty věci? My mu je nechceme dát, ale... On je velký a zlej. Tak. A to máme za to. A ten zíl, to mi je to jedno. Gandalf. Tyhle ty animace byly, že jo, i třeba v Simon the Sorcerer, takový ty, jakože si prostě vyndal Simon Walkman a poslouchal Simonovi. Mě vždycky bavili na ně koukat. Ty jsi dohrál trojku Goblins? Jsem skončil prostě jako. No a teďka právě ten příběhový zvrat, že jo, protože ten černokněžník, nebo ten čaroděj, který sliboval, že vyléčí krále, tak je ve skutečnosti hrozný padouch. A protože mu kouzlo bránilo v tom, aby všechny tyhle poklady získal sám, tak teď mu pomohly ty skřeti vlastně nedobrovolně k tomu, že získal ještě větší moc a uvrhne do temných kobek. Do dungeonu. Takže jdeme do kopky. Ne do dungu. No a tohle je taky taková jako... Trošku triky obrazovka. Pojďme tady, probudíme kostlivce. Tak, Goblins pro Azela jsou z roku 1991, takže poměrně starší věc. Tentokrát máme v našem retro vysílání. Tak, máme píšťalu. A co udělat s píšťalou, než si zahrát na cvičitele kobry tamhle. Tamto takový ten divný hnědej tvar v rohu, to je prosím vás kobra. To není hovínko, to je kobra. Ale vypadá to jako hovínko. Vypadá to dost, no, takový jako hovínko s očičkama. Tady kdo dohraje tu trojku, tak dostane od Řízka řízek zdarma. Já jsem včera dělal řízky večer, ale nebyli zdarma. Dělal jsi L řízek? Dělal jsem L řízek, no. Elin, co dělal řízek? Kuřecí, sám sobě vepřovej. Takže kuřecí není řízek, že? To je prostě... A co? Telecí vínr? Telecí vínřnice, dobrý. Tak, dostali jsme se hore. Mě by třeba ani při pohledu na tu lokaci, ani jako na první pohled moc nenapadlo, jakoby co je můstek, co je, jako, po čem se dá chodit. Jako jasně je vidět, že ten toho vínko, který se někdo vyšroubilo do vzduchu, že je aktivní předmět. Že je prostě jo. Aktivní předmět, to je, jako jasný. Pak je aktivní ale předmět. Já teď musím odejít normálně, já to vidím. A kdo mi bude dělat tahák? Petr! ne, zatím nemusíš, ale za chvilku už to přijde. Takže vyhrajete podle návodu, jo, tyho, kam jsme se to dostali, tyho. Vítej v roce 1991, kdy to říkám, hry byly těžší. To ale... říkám já, bych to dneska už nedohrál samozřejmě, abych se nedostal nikam. Jo, takže mám tady boty 11, 12, kde jste skončili, chlapci. Abych vám tady, abych ti neradil na začátku hry, ale to bys neviděl. Zatím ještě vím, ale jo. Za chviličku to možná přijde, že budeme potřebovat návod nebo nějaký kód. OK. Takže... O, nějaký kód tady je, vypadá to jako seznam Steamových klíčů, ale bohužel teda asi tady nám nic nedají. Tak. Tak to jsem v životě nehrál a dneska obávám se, že už bych asi do toho nemohl nastoupit, protože to vypadá velice, velice důmyslně. A já jako člověk, který u hraní zlenivěl, je to docela průser pro mě. Ono opravdu problém goblinů nebyl ani tak v tom, že by byly až tak super obtížný, ale v tom, že řada těch akcí ti ubírala životy, byť to bylo vtipný se na ně podívat, jak ty postavičky tam někde zahynou, ale vlastně pak bylo otravný hrát ty obrazovky znova, i když už si věděl, jak na to. No tak Petře, Petře děkujem, zase vypadni. Já jsem Petr Štrekl. Tak jdeme. Tak, tohle byla taky taková krátká obrazovka, jenom jsme sebrali maso a odlákali jsme tohle. Dokonce tam ani není vizuálně zobrazený, jak jsme ho odlákali, což je trošku škoda. A...
Straky píše, že na to, že to je z roku 91, to má fakt perfektní grafiku. Já jsem to chtěl říct právě, když tomu řekl 91, tak se mi tak jako vybavili takový ty hry, které jsme tady hrávali, nebo jo, v retru. A z kterého roku jsou třeba ty DuckTales? To je ještě starší, já vím. DuckTales ale... jsou 89, myslím, 89. nebo 90. Ale když si vzpomenete, jak vypadaly DuckTales, taková ta divná pár barev grafika. A když si vzpomenete, a když se podíváte na tohle, jsou to dva roky, jak to prostě je obrovský posun a pokrok. Tohle je fakt hezký, tohle jako mě vůbec nevadilo, kdyby to někdo vydal. Jo, když se podíváte na Fez, jo, tak Fez vypadá podobně, byť tady jsou jakoby kulatý linie, ve Fezu je všechno hranatý, že jo. Ale jo, prostě vypadá to podobně, vůbec bych se nedivil, kdyby nějaký indie vývojář vydal moderní hru s takovouhle grafikou, jako. Třeba trošku větší rozlišení, ale jo, fakt to vypadá krásně, opravdu jo. Jsem nějak zasekla hra, člověče, nejde mi překliknout mezi postavama, to je možná tím, že je na žebříku. Jo, bylo zatím naštěstí. Jsem se lek, že budeme muset nějakým způsobem to restartovat. No a tady přichází místnost, kde jsme právě skončili úplně. Takže teď už si myslím, že jako to bude hodně zábavný. Vždycky tomu necháme chviličku, ale kdybychom se fakt jako hodně zasekli, tak se můžeme do toho návodu podívat. Tak a teďka přemýšlím, co dál. Teď tam nějakým způsobem určitě se bude využívat horny. Tady nemůžeme, my bychom se potřebovali dostat určitě tady k té zácce, to je celkem zřejmý. Ale tady je určitě ještě nějaký to chapadlo, který nás zardousí, takže není dobrý tam teďka naběhnout. A vyzkoušíme, co se stane, když tady dojdeme na konec té větve. Nic. Když už si bouchnu, tak asi taky nic. Tak počkat. Zkusme... Támhle se dá sebrat ta síťka. Já si pamatuju z toho svého předchozího hraní, že do této síťky se nedá chytit ten motýl, což je trošku zklamání. To je celé minimálně takhle na začátku. Ale ona ta síťka, ona tam má nějaký jako, že nemá dno, víš? Tato, tyhle ty na určování vzduchu. Oni jsou myslím jako jenom, že to je kužel bez toho, víš? Bez dna. Víš? Proto se to jo, asi nedá. To asi jo, no. To asi chápu. Počkat. Tak co s ní? Tady se totiž nějakým způsobem s pomocí té síťky se dalo jako vynést nahoru, ale nevím, jak se to udělalo. Jsi se nemělo ještě zakouznit někde? Zkusím ještě takhle na konci. Mám aktivovat nápovědu. Třeba nám poradí někdo z chatu, kdo si pamatuje. No, to bylo hezký. Možná tady ještě zakouzlit dole. Shany říká, že je to fakt hardcore, že tam nejsou akční body, nic, člověk už je dneska z těch her úplně zlenivělej, zmáčne mezerník v adventuře, hned ví, co má dělat. Je to pravda, ten posun je obrovský, ale já si úplně jako neodvažuju říkat, jestli je to dobře nebo špatně. Já prostě vždycky, když na tím jako začnu přemýšlet a s někým se o tom bavit, tak jdeme jakoby k těm dvou koncům. Jakože to bylo super, že to bylo těžký, na druhou stranu, že už bychom si to neuměli představit dneska takhle hrát hry, no, tak těžko říct, kam se to všechno vyvine. Ale teda... hele, kouzlil, to bylo dobrý. A kouzlil na díru, tak zkus ještě kouzlit na jinou díru. Tady na tu. Na tu ne. Tady je to chapadlo, že jo? To je jako... Tam, nemyslím, na kámen. Tam bys měl... Vlastně ne kouzlit, ne vlastně. Měl bys tam něco hodit do díry. Tam jsem hodil maso. Už tam hodil maso, aha. Takže počkej, takže tam už je maso. A tady možná, počkej, já zkusím počkat, až vyleze ten... Aha, já už vím. Já ti řeknu jenom, že se to týká té větve, jo? Kterou jsi tam vykouzlil, jo. A že to bude kooperace. Ne, jaká kooperace. Určitě tenhle ten pitomec. Na něj přímo, že bych to nejde, co? Ne. Hele, řeknu ti, že... hraje v tom úlohu Granny a Horny. Takže vůbec ne se síťkoho. No tak to je zajímavé. Přepni se, jo, já jsem zase na žebříku. Ach jo, to je otrava. Tak dobře, Hornyho tam máme. A Granny. No, tak zkusme. Nejdou ti za vše detaily rovmáku proto, protože my nemáme na Twitchi žádný partnerství. Tam to běží v takovém bitrateu a v takovém rozlišení, který tam posíláme. Pokud chceš měnit rozlišení, tak běž na YouTube.
youtube.com/levelhrej anebo najdi hrej.cz. Nebude se kouzlit, bude to hrubá síla. Cože? Aha. Takže v obráceně. Že bychom... Postavili se. Tady něčeho bouchnout. Dole, tady. Tady do tohohle by se dalo bouchnout, co? Pojď tam. Nestojí tam ten vůl, že nemůžu se obejít? Možná. Ne? Jo, tak. Tak, bouchni. To není ono. Skoro. Přímo do něj? Tahat. Musíš tahat, ne bouchat. Ježíš Maria. Tady totiž píšou. Aby si... postavte Grannyho. Jo, jo, já postavte chápu. Na Little Grannyho a ze zdola za ní horným zatáhněte. Ale nevím, on to nechce udělat. Stejně nahoru vystřelíte i Sleepyho. Ze zhora? Ale ten... Ne, ze spodu musíš jako to... Jo, ono jde až odsud, jasně, jasně. Tak. Tak, a tímhle tam vystřelíš i Sleepyho. Sleepyho, lou. To je bochumurka, žádný Sleepy. Svodle spíše, že jak se koukám do toho taháku, tak si vzpomněl na zvyky a obyčeje o Vánocích a Velikonocích? Cože? Se o Velikonocích kouká do taháku? No, asi, já nevím. Tak. Aha, nepochopený vtip na rozlišení hry, jo, takhle. Jo, Rovmáku, sorry. Tak. Teďka teda můžeme sebrat tamhle ten špunt, nebo co to je? Straky píše, že je se ho trochu překvapuje, že i v té době, v roce 91, že se používala myš, nebo co si tak matně vzpomíná, v době v 90. letech se myš neměla, nebo že myš neměla až takový využití. No, myslím, že měla. Myslím, že taky měla. Jako většina adventur měla nějaký rozhraní nebo používala v té době už jako Scam Engine nebo nějaký takovýhle podobný technologie od Siri, takže jako to není úplně pravda to, co píšeš. Tak, do který díry ho zarazíme? Zas má se dřív než Petr dokonce. Do druhého otvoru zprava, nahoře na kmenu stromu. Tady. No, to není sranda, když se člověk zarazí do špatný... Poté se, počkej, ale ještě počkej. Potom se se Sleepym, který u sebe musí mít síťku, postavte k vedlejšímu pravému otvoru. Jasně, no. Do pravého dolního otvoru, ve kterém se občas objeví ptáček, bouchněte horným a nahoře Sleepym chyťte ptáčka do síťky. Ten se drž hubu. Tady prostě horný a ten strká ptáka do díry, ty vole. A Sleepy ho chytá. Nevím, co ti o tom nelíbí. Mně se to začíná naopak velice líbit. Psychovlogs, ano, budeme hrát Outlast, bude ho hrát Vojta a Honza. A budeme ho hrát příští týden, recenzuji já. Máš ptáka? Mám. Zdíje? Mám. Počkej, skoro ti ulít, tyba. Fakt? Tak, let's go! Let's go to the mall. A to byla 10. obrazovka. Tak, co tady? Tady to byl nějaký zase... Co s ptákem? Vypustíme? Tak. Ne, tady ne. Mám ho obětovat tady a pustit ho pejskovi? Ale to bude akce. Ale strkat ptáka pejskovi do tlamy. Ty zapustil. Aha. To je blbý. To bude again asi. Protože postavte si Grannyho někam poblíž stromu. Se Sleepym jděte opět co největším levým obloukem nahoru. Postavte se kousek od psí tlamy, kde vypustíte ptáčka. A rychle se začarujte, potom stačí jenom praštit do levých dveří domů. Ale už to pečte i vy. Dej ptáka psovi, teď ptáka na toho psa. Pomatlej ptáka psem. Opačně. Tohle je dobrý, to se mi hrozně líbí. Tak jo, no tak asi zaklepem, že jo? Řízek se regulárně ptá, dohrál tohle někdy někdo bez návodu? To je otázka i pro vás všechny, kdo nás sledujete, není vás zrovna málo. Petr Goblins? Tady ne. A na který dveře? Na tyhle? Na ty no. Já musím do nich bouchnout asi. Asi horným, co?
Tak Venda Kozler vyjádřil jasně, co si o té hře myslí, říká, že to je píčovina. Dobře, Vendo, tak se odpoj a ahoj. To, ale takový máme nejradši. No a tak tady už začne opravdový peklo, tady tu úroveň už si vůbec nepamatuju. Ale zatím pojďme chviličku jako zkoušet. Zkoušej určitě. Tam spočívalo kouzlo té hry, tady nějaká flaštička. Co pak to je? Elixír. To je nějaká neviditelnost, že jo? Tuším. Neviditelnost. A teď kde ho máš, ale? Je takhle, co bylo. Takže to je hezký vidět. Tak, co dále? Co když nakouzlíme tady na kostlivce? Se stane nic. Můžeme tady s tím vylézt? Můžeme. Jestli to řešení problému, který já tady jako tady vidím už, tak je tak absurdně nelogický, že bych prostě na něj v životě nikdy nepřišel prostě. No dobře, no, tak se to nepovedlo, ježíši. Tak. Tak co dám? Tady jestli s ním asi nepomůžem, kostlivec nás. No. Zkusíme nějaký ty další lahvičky, co v nich je. Filtr. Pero. A musíte polechtat pírkem tu kostru na noze. Vojta radí správně. Ale ještě než polechtáš pírkem kostru na noze, různě. Tak musíš udělat jednu věc ještě. Tu hračku do ruky dát. Jakou hračku? To pamatuju. Prostě Vojta hraje Final Fantasy, najednou se prostě probudí a ví, co má dělat. Ale vidím vás minutu bezpočetně. Já nevím, co jí ale mám dát do ruky. Jak je na pravém konci toho rohu? Jo, tady, on tam, mi tam stojí ten... Ptáka prý máš dát do ruky. Ne, to už ne. To už jsme dali pejskovi do humy. A do. Paprikon píše, tuhle hru jsem chtěl hrát, když jsem byl malý, ale brácha Heisel si vzal kolečko od myši a tak jsem to hrál stylem prst v myši. Je, hele, ona je šťastná. Dost vynikající záležitost, to si taky pamatuju, když jsem to čistil, tak jsem taky občas jsem si hrál s válečkama v myši. Tak, je polechtáme. Psychovlox, tak v téhle úrovni jsem se zasekl na dobré 4 měsíce. Jo, jo. Klíč. Vždycky, když člověk na něco takového přišel, většinou náhodou, to bylo, že? Tyjo, to bylo prostě heureka. To bylo na celý den, v podstatě to jako udělalo váš den, jak se říká anglicky, česky to moc nefunguje. A Petr drží hubu. A prostě pak jste mohli prostě si hrát na zahradu s kočkama. A já se ale bojím tady ty ruky. No, to se jí bojí oprávněně, člověče. Co mám dělat? Jo, neviditelnost asi, veď, nejdřív. No, vlastně. A ten klíč bych měl mít ale jako někde u toho, ne? Abych... Čekaj, já si zkusím položit tady klíč. Počkej, tady ještě musíš provést takový mezikrok. A co musím udělat? Klíč, který vypadl, dejte ruce prostrčené mříži klece vpravo, to jo. A pak pero zakouzlením změňte na plácačku, kterou zabijete včelu. Která za okamžik přiletí. Jo, takhle, já mu pomůžu ven. Ale on je to nějaký sympatiák takový, divnej. Zvířecí. Zdravíme Lukáše, no. Děkujeme. Tak. Je, ty schody zase. Nejde překliknout, když stojí někde na schodech nebo na žebříku. Aha, no tak. Tak zakouzlíme. Uděláme plácečku. Tak. Je, už je tu včela. A teď jí asi někdy nesedne možná a ty jí musíš zničit. Pojď. Včela ne, nebo... ona si odsedla. Včela nebo osa? To je... Ne, svině to je. Sedni si. Co vrátí zpátky. Boh. Jak se z ní zakouřil? Nějaká mechanická, ne? To bylo dost rychlý teda. Sebratý asi nemám. Co je? Co s ní?
To bych prostě nepochopil. Zakouzli. Mrtvou včelu zakouzli. A stane se z ní úplně jako... To není možný ani, tyjo. Co se s ní stane? Cože? Co to je? To je šipka. Upozorňuji. Házecí šipka. Házecí šipka. No, opravdu. To vše? Ještě to musím někam hodit asi, viď? Kam bys to hodil? Koho máš moc rád? Tady, pana kouzelníka. No jasné. Hajzlo. Tak. A máš to. Tak. A ty tam něco vypadlo? Je, to je ta hudu panenka. To je král se zapíchanýma jehličkama. Ještě, že to nejsou pera. Hurá! Počkej, ještě pozor. Seberte právě vypadlý nápoj lásky. To bylo, asi tohle to bylo. To nebyla žádná. A vezměte si elixír. Lahvička ležící na stole vlevo. On si to vzalo automaticky. Aha. Good Highness! Cože, statuette, sošička. It presents the king with a terrible way to end up. The evil wizard has cast a spell on him, according to the prisoner. We released only... Někoho, kdo se jmenuje Shadwin? Shadwin, the wise. Nám... The Moudrý. Shadwin the Moudrý. Can help us now. To... The už tam nemusí být. Shadwin the Moudrý. Shadwin the Moudrý. Tak nemá šlechtý skýt. On je prostě Moudrý. Tak, že by to byl Shadwin, ne? To je ten čaroděj. Tak co, tak sebereme houkačku. Tady vylejzá nějaký krtek. Tady se nám bude hodit určitě ten elixír, to je ten s tou neviditelností. Takže když budeme procházet kolem kouzelníka, on by nás viděl. To by bylo blbý, to nechceme. Takže proběhneme neviditelný a sebereme ne tohleto, ale mrkev. Bych to tak odhadl jako první věc. Tak, vypij elixír. Asi lom dost už. Tak, pojď. Jo. Ty šlápnu na to, on tě zabije. Hotovo prostě. Znovu a lépe. No jasně, takže nesmím šlápnout na houkačku. Jste takhle, když ji očaruju z dálky. A nebo zkusím začarovat díru. Ne, to nedělá nic. Ale kouzlit budeš, ale nemusíš ani nikam chodit v podstatě. Je tady něco, nebo se tam jen. Pták. Tady je nějaká flétnička zase. To je vábnička na ptáky. Je mi líto, ale skutečně. Bird call, no jo? Tak asi je přivábíme tamhle k těm vejcům, ne? Petře! Tahle je totálně nechutná. Počkejte, až pták zahřeje vajíčko. A to vyskočí z hnízda. Tak, hřejte se vejce. Vyskočil z toho pták. Ještě nevyskočil. Teď končí věta. Potom do něj. Radši se bojím. Bouchněte. A také ho začarujte. Mary Merhal se mě ptá, jestli si někdy trhám při hrách vlasy, že by to vysvětlovalo můj minulý účes. To byl takový experiment, teď to byl. Netrhám. A nebudeš jim pokračovat? Ne. Ne? Ne. Takže takhle lepší, jo. Tak co? Už se jako zahrály ty vejce? Bouchněte a také ho začarujte. Aha, hele. Ty bláho. Pták leze z vajíce. Tak tohle vypadá trošku jako Dizzy, jo? To v podstatě jo, no. Ako šlo vajíce na vandrouku. To je ale prý jako nějaká slovenská, no? Mě to přítelkyně říkala, že jako... Je, ako šlo vajíce na vandrouku. Tak a teďka, když se začarujem, tak by se mohl vylíhnout. Hugo Vagina se ptá, za to dohrajeme celý dneska. Možná, že jo. Možná, že jo. I když mám ještě tak 10 minut a já nemůžu přetahovat dneska moc, pokud by chtěl Petr hrát... Můžu. No. Pokud máte zájem o mě, tak... To nie je hra, ale rozprávka. Tak tohle je sranda. Tak co dál? Teďka zakouzlím na mrkev. Mrkev? Počkej, až nohaté vajíčko přinese Grannyho na pravou stranu, zakouzlete Grannym na houkačku na cestě. Tak jo. A hrozně vtipný výraz při tom kouzlení. Jo, ona se odsune.
No, ale to se odsunulo jako... Jo, dobrý, to se odsunulo z cesty. Tak. A teďka už bude provést ten můj brilantní manévr s tím elixírem, tak, který předtím nevyšel, že jo? To musíš vypít, přesně. Přibližně u prvního většího kmene zleva na zítce. Já tam myslím, ho musíš vypít. Já myslím, že asi tady. Ježiš. Ne, on tě viděl. Já mám tu flétnu! A ne, no... Já jsem totiž zapomněl si vyměnit tu flétnu za ten elixír. Jsi pták. Tak, teď už mám skutečně elixír. Sprinter Cell dáme až příští týden. Dáme s pánem Petrem. Z nový redakce. To tam posiluje pánevní svalstvo. Vypadá poševní nebo tak něco. Trochu stará hra, píše Loser Game King. No je, no, z roku 91, člověče. Mojí matematikou je to prostě krásných 14 let. Tak, v klidu jsme to přeběhli, se bereme. A ono je to víc. Se bereme mrkvičku. No a co s mrkvou? Tady použít mrkev na díru. Řízku, já myslím, že nás sleduješ dlouho, ne? Že asi chápeš, kam jsem tím mířil. A nic. No, tak ještě teda zkusíme začarovat tady tohle toho krtka, nebo co to je. To asi není krtek, ale... Krtko. Tak to jo, ty bláho. Tak to je slušný, hele, jak úplně... No, ale co s tím? Tak já ti to řeknu, no. Seberte mrkev, položte ji vedle horního krtince. Asi mu musím ukrást tamhle ten elixír, ne? Hornejem se postavte zhruba k dolnímu krtinci. Ne dolní krtinec, jo tamhle. Jo, hornejem, ale to je tenhle ten. Co bys mrkev počul? Teď Grenim zakouzlete na krtka čučícího na mrkev. A horným rychle přiběhněte k ostatním skřítkům. A jo, takhle, tak to jenom stačí. Tohle, no proč ke spodnímu krtinci, toho postavím se. To tak, no, abych ho neviděl hlavně čaroděj. Tak pojď. Jo, povedlo se. Je to tam, let's go to the mall. Ne, to bylo dobrý teda, to jsem si nepamatoval, že se promění takhle v tu zónu. No, tak tady určitě budeme muset čarovat na správný kytičky. Co je tady tohleto za klacejk? Ano, já vím, že to je 22. Já vím, že to je 22, já jsem řekl mojí matematikou. Styk, klacek, tak to... Tady jako... Já přemýšlím, že zkusíme ho nejdřív ještě očarovat, protože z něj se určitě něco stane. Takový samotný klacek by byl asi k ničemu. Jestli se nic nestane, tak jsem to přepovídal. Kouzlit máš jinam. Počkej, ty už... Ne, co jsi udělal všechno na téhle stejné mapě? Nic. Takže zakouzlit na nějakou kytičku. Na oválný kámen na zemi vpravo od vás. To je tam ten nahoře, jakoby třetí kamen zleva. No víš, tak to by mě v životě nenapadlo, taky, že to je aktivní místo teda. No. Tak jo, my se můžeme dostat takhle nahoru. A tak co s tím klacejkem teda, tak já ho vezmu, že jo? Tak, pojďme nahoru. Co nahoře? Tam ale nic není. Tam budeme muset asi spíš taky čarovat, ne? Mě ptáš? Já se ještě se zatím neptám, zkusím tady začarovat ještě na ten menhir a nic. A úplně na konci... Stojíš tam u takový věci. Stojím na zemi, tady. Hrozně nenápadná, jako i Pixel Hunter. Ale to je nějaký šutráček tady. No, je to taková jako díra trošku a zase tam budeme co strkat do ní. Klacík. Klacík do díry. To dává smysl. Mně se líbí, jak to je jakoby... Jo, najednou se objeví prostě konev, jo. prostě boží. To je paráda. Tak. Ale ty horny, greny a tohle to jsou jenom jakoby nějaký pracovní názvy, který vymyslel podle mě autor toho návodu, jo, který my tady máme. Oni se nějak jmenují úplně jinak. A dokonce se v americké verzi ještě jmenují jinak a ty jména už si nepamatuju. A teď pozor, jo, zase jako, jak bys na tohle přišel? Jako jenom že to je prostě třetí a poslední mrkev zprava. Nevím. Jak bys to přišel jako? Jak, zkoušením. Pokus omyl. Až třetí zprava, tak to jsem mu zrovna dal špatnou. No, třetí zprava. Taková gigamrkev. Máte, píšou, že to je třetí a poslední mrkev zprava. Takže tahle a tahle. A tamto.
No. Co s ňou? Vytrhnout. A položte ji vedle horního krtince. Ne, ježiš, to jsme jinde. To jsme jiným levelu. Stejně mrkve potom očarujte a nakonec do té s klíčem na nos bouchněte. Co je? Stejné mrkve očaruj. Pojď, šedou si, bělou si. Pavel Glabazňa píše, že ty animace jsou super husté. Tak, to je klíč. Ní asi klíč. A tady máme klíč. Tak, teď do něj musíš bouchnout. Klíčem odmítněte zámek ve vedlejší mrkvi. To je boží. Zámek v mrkvi. Ach jo. Kaj píše, že to je logika, no, že by to bez návodu nedohrál. Nápodobně, taky ho tady máme. Ale je to sranda i s tím návodem. Lukáš Kunce píše, že se jmenoval Asgard, Ignatius a Ups. Ups. Asi teda. Ups. A to byl ten Bochumurka, že jo, byl Ups. Počkej, ale Řík říká, že to dohrál všechno bez návodu. Ale já myslím, že kecal. Že nás teďka trošku troluje, viď, v Řízku. Trošku nás tady obaluje, bych řekl. Malinko. Jako lehce. Já mám úplně chuť na ten ještě, já úplně vidím, já bych se fakt strašně dal. Já jsem měl sice večer včera, ale mám ještě chuť. Tady nekecal. Tomu se říká hra století, první hra, u které bych dokázal udělat zoufalý kvit. Že jich bylo. Mně se líbí jako zoufalý kvit, že jako napsal rage kvit. Jako napůl to prostě aspoň bylo přeložené do toho našeho jazyka, zoufalý kvit. A co to je? V US release se jmenovali Bobo, Hooter a Dwayne. Takže žádný Granny. Takže žádný Granny, Horny a Sleepy, ale tak myslím, že už se to trošku zažilo, takže. Jo, ale tuhle tu úroveň si jako vybavuju, ale určitě ne jako řešení. Ale pojďme teda, tady nějaký mejdlo nebo co to je, nebo ne, to jsou sirky, asi. Že jo, tím budeme pak... Mejdlo? Ale mejdlo. Sirky. Tak. Tak, ano, to jsi udělal dobře. Tak to se nabízalo, no, ležel tam jeden předmět, tak jsem ho sebral. Sirkama můžu vystřelit z toho děla. Ale nejdřív musíš do toho děla bouchnout. Bouchnout? Do děla a dole dohromady koulí. A co tady do tohohle toho gongu? Ještě asi ne gongu, ale bouchni do děla a bouchni do koulí. Jasně, tím se našteluje. Games.cz nemá rád tyhle dotazy, ale co to je za hru? Games.cz, člověče, tebe já tady vídám takovou dobu a takový amatérský dotaz, ty, který se dá zjistit dvouma klikama, no ale já ti tady řeknu, že seš to ty, tak to jsou Goblins, člověče. První díl Adventury Goblins. Seber tu kouli. Tak, naládujeme. A u kanonu stál. Takže hobby Vochumurka, ale jabůrek. Tak co, zase do toho bouchnem? Počkej. Ne, teď už zapálit. Bouchněte po druhé do dělových koulí a jděte znovu bouchnout do děla. Sirka mi zapalte zápalnou šňůru. Proč po druhé do dělových koulí? To nevím. Asi vypadne ta šňůra. Ne, tak to nevím. A dámek Kořenek nás zdraví, ahoj. A když bouchnu do děla, tak se našteluje nahoru. Tak. Když bouchnu znova, se našteluje dolů. A potřebuji vystřelit nahoru, ne? To já nevím. Počkej, já tady... Bouchněte po druhé do dělových koulí a jděte znovu bouchnu do děla. Sirka mi zapalte zápalnou šňůru a jděte také zapálit oheň pod hrnec v krbu. Já si musím odložit tady tu kouli. Kouli. I. Jak dlouho budete hrát? Kajt musí na záchod. Co stihneš? Tak se ještě pak vrát, Kajte. Takže zapálíme. Ten lišácký výraz, jak to zapaluje. Tak, asi bychom se mohli pálit. Ne, ono to vystřelilo. Teď to řachlo a z nějaká ta mrkev vypadla. Jo, my jsme jako v podzemí těch mrkví, já už to vidím, jo. Jo, teď mi to došlo. To nejsou žádky, to jsou normálně mrkve. A tady to je asi ten, co jsme ho zachraňovali, že jo? To je ten... Ne, on. Jo. On spí, takže musíme mu uvařit něco, ne? Uvařit tu mrkev. Asi. A tam musí zapálit ten krb. Zapálíme krb. Nebo krb, no. Ohniště.
Zase ten výraz, ta se mi hrozně líbí, prostě jak oni to vykouzlí s takovým maličkatým množstvím jako prostředků obrazových. To jo, no. Tak, hoď to tam. Ještě ne. Dej to sem. Hoď tam tu mrkev! Tak dobře, tak ještě ne. Jak ji tam dostaneš? Zeptej se sám sebe. Když tam nemůžeš hodit, to musí vysoko. Musíme jít tam vystřelit. Ty jsi už nějakou adventuru hrál, přiznej se. Někdy v životě už jsem asi nějakou adventuru hrál. Tak, no vidíš, je pravda, jak tady správně popisuje Baštovič, že jako vlastně odhaluju teďka zpětně, když to takhle hrajeme, že ty Goblins fakt měli příběh. No jasně. Že se to jako dalo něco málo v toho. Kuba se ptá, v té hře není žádný save? Je tam save? Ne, není. Není? Jenom po obrazovkách. Jenom vlastně ty kódy po těch obrazovkách. Ne, já jsem ji hodil špatně. No, ty jsi měl bouchnout do toho děla, aby střelil rovně. Takže teď musíš znova nabít kouly, pravděpodobně vystřelit znova do stropu, aby ti zase spadla nová mrkev. Nebo nevím. Čekej, no jasně, ano. Takže... Nabí kouly. Tak Elřízek se podělil s námi, že má psa, tak gratuluji Řízku. Tak, teď musí zvednout. Zvedám. Tak, vystřel. Do kanonu mrkev. Už tam dávno, už jsme zatím. Jsi minutu zpožděný. Tak. Takže. Nová mrkev. Nová mrkev, pak dolů pro mrkev, nabít kanonu mrkev. Jo, je tam. Ty jo, bych někdy v životě střílel z kanonu mrkev. Zodiak se ptá, zda neznáme nějaké podobně moderní humorné hry. Jo, to nevím úplně člověče. No, moc toho není. Nějaký, že by byly vysloveně založeny na takovém obrazovém humoru. Jako zmiňoval jsem tady třeba právě ty čtvrtý Goblins, který jsou relativně jako modernější. I Řízek ty tady napsal, že čtvrtý Goblins. Nezapomeň prosím tě namířit to dělo. Už ho mířím. Polda je taky docela fajn, no, i když ten humor jako je svojský, no. A to jsou jakoby spíš dialogový. Právě, že, no, tohle jakoby... je spíš obrazový, no, to je fakt. Teen Agent, říká David Jell. A to je zase stejný případ, no. Tam prostě ten humor je spíš daný právě těma dialogama. Tím ho nějak neodsuzuju, zvlášť úžasným českým překladu Andreje Anastasova jako agent Mničňák. Tak, tak. Určitě MacPixel, vynikající typ od jogurta. MacPixel. Horký léto, no tak to jsou všechno spíš takový jako... A ten MacPixel tam docela sedí, jako to si myslím, že... Jo. Že jako, jo. Hele. Deadpool, Saints Row, já nevím, mně to přijde moc a nepřijde mi to tak vtipný jako tohle. Tak, máš tam nabitou mrkev. Už jsem jí dokonce i vystřelil, ale ještě asi něco. Tak. Ještě asi něco se má stát. Musím se znova střílet. Musíš si, ještě další mrkev potřebuješ. Ještě jednu? Ještě jednu. Je otravá. Tak, takže nejdřív zase kouly. Seber kouly. Neverhood, no jasně, ten taky je obrazově hodně dobrý. Natočím dělo. Tak, kouly. Pardon. Natočím dělo. Nahoru a vypadla mrkev. Tak. Teď musím ještě pro sirky. Tady tohle je trošku takový otravnější backtracking, okamžik. No. No, takový tak backtracking. Si je polož nahoře, no. No to nejde, když musím... No, šlo by to vlastně. No, to víš, zašlo. No, mě nenapadlo, že to můžu nejdřív položit a pak teprve sebrat tu druhou věc. Ach jo. Nějaký použitej už dneska. Tak. Máme tady návštěvu Tuska. Je tady Jařík Tusovšik. Jestli to chápu správně. Jarik Tusovšik. Já ruský. No, my jsme Češi. Gavarit Praga. Tak.
Tak ještě jednu mrkvu. Proč jí položil? Ach jo. Je to vůl. Ale ty už s ní nemusíš střílet. Já jí můžu dát přímo. Kouzly. Tomu. Kouzly? Udělá se z ní naslouchátko. Já, vůbec mi na nic neptejte, prostě se z ní stane naslouchátko. Když jsem si konečně položil ty sirky k tomu dělu, tak si říct, že už jako nebudu střílet, jo. Tak toto je teda blbý. Jo, tak asi jdou lukněme, co? Ne! Teda jako jo, ale vlastně ne. Si můžeš začít mluvit, protože má naslouchátko. Pane. No time to explain. Máme potíže. No tady právě jako to. Gavary Praga. Praga Gavary. Hele, Hřebík. Jarda Hřebík. Je tu s námi. Rovnou sebrat nebo kouzli? Seberte paličku. To je palička, ne Hřebík. Praštěte z ní do gongu. A pak vezmi kivadlo. A pokud se ptáte. Proč? To mi připomíná trochu vyprávění nedokončené operety Proso. Mně se líbí na konci, já si nepamatuju to jméno, jak on říká něco jako, že mluví a pak a co Robert? Hinek, nebo a co Robert? Ten se jako to čertovo kvítko proplétal celým příběhem, prostě vynikající. A v tom případě, a co kivadlo? A co kivadlo? To se jako čertovo kvítko pohupovalo v našem příběhu. Je to tady. Tak. Musíme získat ještě Statue of Serenity, kusoku, která zobrazuje Gemelora. Ta pochází od Gemelora a je vyrobená dračím plamenem nebo něco takového. Tak jako v půlce. V jaký jsme úrovni? Tady. Tak to asi nedohráme. Já bych to taky nedohrával. Máme spoustu práce, ale třeba někdy Goblins do toho dotáhneme někdy, možná. Slibem prý neurazí, říkali. Pendulum. Dáme konec. Píše to i Kite. Já bych taky řekl. Je to víc než hodina. Pokud se vám to líbilo, tak určitě vás tohle to jako k nějakému navnadění muselo stačit. Takováhle věc. Co víc říct, no. Rozlučte se tady s tím místem, asi tak. Já myslím, že to byla taková příjemná, veselá, uvolněná záležitost, pokud jsme vám připadali až příliš uvolnění základkou o školní lavicový, tak se za to omlouváme, ale prostě tahle ta hra plná děr, ptáků, koulí a vůbec všech takových zábavných věcí. Jenom si myslím, že bychom mohli, poslední dotaz od Project Fun, zda se dá tahle ta hra na sedmičky sehnat. Že má se staršíma hrama hrozný problémy. Tuhle hru koupíš na Gogu za nějakých pár korun a je optimalizovaná pro to, aby chodila na nejmodernějších systémech, takže gog.com i my máme odtamtud. Je to tak, běží celkem v pohodě, jenom trošku má jeden technický problém a to, že běží, když běží v tom režimu celý obrazovky, tak po odtamnutí vám zmizí kurzor na sedmička, takže je potřeba tu hru prostě fakt vypnout a nebo si ji pustit ve okně. Ale jinak je to v pohodě a i ten druhý a třetí díl, který taky měli určitý svoje problémy technického rázu, tak tam jsou poměrně slušně opečovaný a dají se hrát. Tak jo, a to je všechno. Až vypneme kameru, tak držte minutu ticha za tuhle místnost a mějte se hezky, uvidíme se na kameru v příštím týdnu. Nechci úplně slibovat, jestli to bude hned v pondělí, protože vůbec si ještě nemůžu představit, jak to bude tady vypadat, protože v pondělí jakoby se máme přesouvat do té místnosti. Čili v pondělí asi nic a mám obavu, že zařve i vidcast tenhle příští týden. Ale to vám dáme určitě vědět. Sledujte Hry.cz, čtěte naše články, týden nekončí. Ještě pro vás máme slíbené preview Batmana konečně a taky recenzi Plants vs. Zombies dvojky z tabletu od Jardy. Takže je to hodně a to ještě hodně toho taky plánujeme. Bude i nová soutěž. Takže mějte se hezky a zase někdy na viděnou. Čau. Ahoj.